Tak hele, dej ty pracky nahoru a žádný přeskakování, jasný? Páč, teď se něco dozvíš, že jo? Máš nápad? Tak se podívej, jak z něj společně uděláme projekt. Představ si, že tohle je on. Takhle dopadne, když ho necháš ležet. Ale když mu dáš šanci, může vzniknout spousta zajímavých věcí, které pomůžou tvýmu okolí. Cyklostezka, mobilní aplikace nebo něco jiného. Ty můžeš být odkudkoliv, jen ti musí být 15 až 26. Přihlas ten nápad do Think Big. Když ho vybereme, naučíme tě, jak projekt řídit. Dáme ti na něj peníze a zkušeného člověka, který ti s ním pomůže. A tak tvůj projekt dotáhneme do úspěšného konce. Je to jednoduchý a každý má šanci. Všechno najdeš na www.outoofinkbig.cz. Nápad můžeš přihlásit hned, anebo se podívej na projekty, který už Think Big podpořil.